call, first round. Filip Sýkora a Erik Koštanko. To nesme fatky. Kad sam ti govorio, nema snage da baš kajte. De, nisam čuo. Šta, šta sam rekao na kraju treće mi rekao? Da, nema moje za tima snage da baš kajte izbaci. High kick. Gde sam se? Su mu ruke bila ovako, znači mogu se da kuće. Da. Tajsku a získal titul mistra světa profesionálů VMA a IMC. Nestačil jsem ani Filipa Sýkoru představit a
amatérském ringu cirka 20-30 zápasů, v profesionálech absolvoval právě svůj 15. zápas. Poprosil bych do ringu legendu boxu, několikanásobného mistra republiky, bronzového medailistu z mistrovství Evropy z Kolína nad Rýnem a medailistu z mistrovství spřátelených armád Rosťu Osičku. Byl jsem v minulém týdnu na jeho vernisáži, výstavě obrazů. Skutečně musím, dámy a pánové, říct, nejsem žádný znalec, ale nicméně musím znát Rosťovi hold, protože skutečně ty obrazy byly velice pěkné. Takže Rosťa je nejenom bývalý vynikající boxer a trenér, bez kterého se v minulosti Láďa Kutil třeba neobešel, tak ale přesto si dokázal najít i jiné hobby než sport, takže maluje. Doporučuji se někdy podívat na výstavy, protože určitě mám pár obrazů, které by vám mohly odpovídat. Najdete. A máme tady oficiálně vyhlášení, poprosím oba dva borce do středu ringu. V druhém kole, minuta 35, vítězí Filip Sýkora, KTSO Praha, trenér Honza Vávra.